že čau, já vás vítám u dalšího dílu. Takový let's play, ne díl, no spíš ne let's play, ale ne díl. Jak si našej vyčít vydělávat zlaťáky nebo houbičky. Já zatím nemám žádné houbičky, ale to nevadí, my si vyděláme zlaťák. Že vám přesně to, jak na to řeknu. Půjdete k tomuto, no prostě s tím kloboukem a tadyhle si chcete, jo, tady zlaťáky, tady houbičky sázíte po jednom, to je úplně jedno. Musíte to udělat jak já. Když sadíte jedenkrát, dáte hrajem. Nic nevyhrajete. Sadíte po druhé, ale dvojnásobek. Vyhrajete. Sadíte zase, jdete od začátku, sadíte 10, nic nevyhrajete, sadíte 20, nic nevyhrajete, sadíte 40, nic nevyhrajete, sadíte 80, nic nevyhrajete, sadíte 160 a vyhrajete. Takže jste získali 320, to by mělo být něco 10. Máme 876 zlaťáků. Kolik vyhrajeme? Sadíme zase 10, hrajeme. Nic jsme nevyhráli, vsadíme 20. Nic jsme nevyhráli, vsadíme 40. Nic zase jsme nevyhráli, tak vsadíme 80. A vyhráli jsme 160 zlaťáků. Takže jsme vyhráli o několik prostě. O několik. Možná jsme nic nevyhráli. Ne. Takže takto si můžete vydělávat houbičky. A já vám to ještě tady ukážu, jak to funguje. A musíte pořád klikat na to prostřední, jináč nebude fungovat. No a vyhráli jsme. To je co? Tak, to je dobré, trošku štěstí máme. Sadíme 40. Jo a vyhráli jsme 80, když se vám to stane, prostě, že něco vyhrajete. A tak to pořád dokolečí, já už mám 900 něco zlaťáků a vsadím třeba 200. A vyhráli jsme 400. To je prostě o tom té výhře. Vsadím 60, vyhrajou, super. 50, nevyhrajou nic. Sadím 100, nevyhrajou nic. Sadím 200, nic. Teďka vsadím 400, protože už je fakt suprovní. A vyhrajeme 800 zlaťáků, že to je fakt super, takhle si můžete vydělávat. A toto, a ještě bych vám chtěl ukázat moje podzemíčko. Jo, toto už mám hotovo, 8 z 10, 5 z 10, 11 z 10. Takže pro toto video by to bylo asi všechno a já se s vámi loučím.